Když si připomeneme jména alespoň několika hvězd, jejíž seznam tímto koncertem Helena Vondráčková završila, tedy prozatím završila, těžko říct, kterou další z osobností českého hudebního panteonu ve Valašském Meziříčí dosud nepřivítali. Ano, s úsměvem někteří kolegové říkají, že už chybí pouze Karel Gott, ale proč ne, třeba se nám podaří příští rok něco takového. Ano, byl na špalíčku i Olympik. Chystá se MIG 21 ke konci roku tady k nám do Valašského Meziříčí. Kultura u nás je, řekl bych, na jednom z předních míst. A Valašské Meziříčí bezesporu je kulturním centrem celého Valašska. Jak je vidět, umělci se na Valašsku rádi vracejí a město jim na oplátku může zaručit kouzelné koncertní prostředí v amfiteátru u zámku Kinských a bezvadnou diváckou atmosféru. Já bych řekl, že celé letošní léto je plné zajímavých koncertů. Měli jsme tady B-side band, měli jsme tady Michala Davida, dneska je tady Helena Vondráčková a v září čekáme Lucí Bílou. Já jsem hrozně rád, že si tyto hvězdy našly cestu k nám do Valašského Meziříčí a že jsou plné sály, že je plný amfiteátr, že lidé tyto koncerty vítají a rádi na ně chodí. Moc se těším. Koncertní setlist, který si tvůrčí štáb Helena Dnes Tour sestavil, samozřejmě nemůže ignorovat staré nebo aspoň středně staré hity. Ale zároveň tady mohou posluchači také přijít na chuť novým písničkám z Helenina posledního alba Dávno vím svý. V této souvislosti se nám stále vnucovala otázka, jak vlastně legendární zpěvačka vnímala a prožívala jednotlivé etapy své více než půl století trvající kariéry. Tady je malá bilance. Víte, já vzpomínám na veškerá období, která jsem prožila s hudbou, hrozně ráda. Každý měl svůj nějaký kolorit, vystřídala jsem spoustu orchestrů, skupin i míst, kde jsem účinkovala. Nebylo to jen Česká republika nebo Československo, ale bylo to i zahraničí. Navštívila jsem se svým koncertním turné Japonsko, Brazílii, celou Evropu jsem projela. Mnoho koncertů v bývalém Sovětském svazu, Polsko. No prostě, říkám, každá ta dekáda tak byla svým způsobem zajímavá. Já bych chtěl určitě nejen Valmezáky, ale i lidi z širokého okolí pozvat dne 9.9., krásně se to pamatuje, na koncert Lucie Bílé, která přijede i s panem Maláskem a v úvodu vystoupí také Zbigniew Čendlík. Bude to krásný recitál a věřím, že to bude vrchol takového konce té letní sezóny. Pro televizi Relax Ondřej Trčálek.